Já jsem tady měl nedávno velkou radost ze mýho znovu objevení kostýlu Pendleton Hunter. A tak jsem si slíbil, že natočím i mini Hunter, který k tomu patří, k tomu noži. Ono existuje, ještě krabičku jenom, aby nám tady nepřekážela. Kostýlovská. Lze se z ní i něco dovědět, tuším. Takže tohle je mini Hunter. Jsou zavíráky, které fušují do řemesla pevným nožům. To jsou ty velký, který se snaží vlastně ty pevný nože nahradit. Tady bych řekl, že je to tak trošku obráceně, že to je pevný nůž, který fušuje do práce zavírákům. Že se snaží ty zavíráky nahradit. Ale to je věc nabídky, poptávky, vkusu, potřeb. To se nedá jednoznačně říct. Každý na to má jiný pohled. Šikovnej nožík, malej. Tohle je verze z AUS 10A, ta běžná. Dá se koupit ještě s CPM 3V. To je teda o poznání dražší. Já jenom samozřejmě mě se nabízí tady srovnání s tím velkým. No to rozdíl je veliký. Ale to je dobře, protože kdyby si byli nějak blízko, tak by se nemohli vzájemně moc doplňovat. Spíš by dávali na výběr, jestli ten nebo ten. Takhle bych řekl, že je dobrý mít oba. Že tenhle ten mít na nějaký ty těžší práce a tenhle druhej na ty drobný. V lovecký terminologii by to bylo big a small game. A jestli to small game asi existuje taky. To jsou ty malí ptáci, ryby, bear, ten trout. A tohle je na ty větší zvířata. Jestli by ty pouzdra šly dokonce, no ne, to není, to je blbost, to by bylo moc velký. Jak to dělá třeba Tops, že dělá tyhle ty komba? Ne, každý na jinou stranu, je to lepší. Na jinou stranu opasku. Nebo na botu, nebo jinam. Dohromady je to zbytečný. Tohle je opravdu robustní, parádní nůž. To je vhodný i pro přežití a jiný použití. Tohle zase nemusí mít jenom lovec. Tohle si může koupit houbař, to si může koupit v podstatě každý malý scout, děvče, žena. Na běžný práce, protože ta čepel je šikovná, s hladkým výbrusem. A AUS 8 je velmi odolná, ouževnatá a slušně drží ostří, takže krásný nožík. Takhle třeba pro začínající milovníky nožů ideální malej pevný nůž.